Jasné, když chceme být svobodní. Tadyhle, to je prostě gestapo. Tady se můžete podívat. Děkuju. Vezmu znovu klíče a budu zvonit. Byla jsem tady tehda a budu tady i dnes. Pravdě. Na televizi mluvit a zachoval si zdravý rozum, myslím, že musel být zděšen. So I want to show up that I want Czech Republic to go in the right side of the political spectrum. Premiér včera se prohlásil, tak nemá co dělat na svém místě. Prostě to je naprosto jasná věc. To se nemůže říct zase státník takový věci, který řekl včera. To tomu není co dodat. No, já jsem přišel, protože jsem znechucený projevem pana Paroubka. Pro mě je diktátor a já jsem pro sociální demokracii bez něj. Já jsem pro blairovskou sociální demokracii. Dobře, rozdávám. Dobře, já to tady. Já už jsem před volbami deklaroval, proto mě připadalo směšné představovat nějakou vládu talentu, že pro každou konstelaci mám připraven jiné typy lidí. Myslím si, že budeme schopni navrhnout takovou vládu, která sestaví programové prohlášení a bude se ucházet o důvěru v poslanecké sněmovně. Standardní ústavní postup, který já vždycky preferuji. Dívejte, mně jde především o to, aby se neopakovalo to, co se stalo. 4 dny před volbami a vy víte, že k tomu bych sestavoval vládu, mě chybí jeden mandát. Já tvrdím, že kdyby Občanská demokratická strana prostřednictvím člověka jménem Kubice nepředložila veřejnosti dezinformující zprávu, ve které jsem označen za pedofila, za člověka, který se podílí spolu s jiným členem sociální demokracie na vraždě jakéhosi podnikatele Mrázka, no tak ten výsledek by byl velmi pravděpodobně, myslím, volební výsledek jiný. A to budu tvrdit a jde mi také o to, aby do budoucna nebylo možné kriminalizovat politické protivníky.